Zdravím. A nyní si povíme něco o hospodářství za první republiky. Po skončení války bylo v Československu postaveno mnoho průmyslových závodů. Jedny z nejvýznamnějších pak byly Baťovy závody ve Zlíně, které byly brzy známé po celém světě. Do světa se z Československa začaly vyvážet například zbraně, zbrojovka Brno, sklo anebo textil. Ze zemědělství to pak byl zejména cukr, chmel a také pivo. Zlepšovaly se pak také životní podmínky dělníků, byla například zavedena 8-hodinová pracovní doba. A byla pak pracovní sobota a v neděli se odpočívalo. Tady vidíme, jak to za první republiky vypadalo v některých podnicích. A my už přejdeme k Tomáši Baťovi a jeho baťovským závodům Zlín. Tomáš Baťa se totiž stal příkladem podnikatele pro celou Evropu. Jeho závody vyrostly z malé ševcovské dílny. A Baťa se nebál a zaváděl zde nejnovější americké způsoby výroby, například výrobní básy. Jeho dělníci pak měli nadstandardní péči a vysoké platy. A jeho boty byly bezkonkurenční jak svou kvalitou, tak i cenou. Tady pak vidíme baťovské domky ve Zlíně, které právě Tomáš Baťa stavil pro své dělníky. A my už přejdeme k Laurin a Klement, která vznikla roku 1895. Sídlo měl Mladé Boleslavy a byl to výrobce jízdních kol, motocyklů a automobilů, kterou v roce 1925 koupil strojírenský podnik Škoda. Tady vidíme vývoj jejich automobilů. Laurin a Klement z roku 1905, Laurin a Klement Škoda 110 z roku 1925 a Škoda 422 z roku 1930. A pak tu máme ještě Škoda Super z roku 1940. Tak, přejdeme k druhé automobilce Tatra. Je to čistý výrobce automobilů sídlící v Kopřivnici na Moravě. A Tatra je taky třetí nejstarší automobilka na světě s nepřerušenou výrobou svých automobilů. Tady vidíme první osobní automobil Tatry a zároveň první vyrobený kus, který vznikl roku 1897 a tento kousek je vystaven v Národním technickém muzeu v Praze. Tady vidíme pak Tatru 77 z roku 1934 a ta byla prvním sériově vyráběným vozem s aerodynamickou karoserií na světě. Vidíme ten tvar té karoserie. A tady pak na závěr ještě vidíme, čím se za první republiky platilo. Vidíme tady 1 korunu a 5 korunu v papírově V formě. A na závěr si ještě shrneme, co jsme se dozvěděli v prezentaci. Za první republiky došlo k rozvoji všech oblastí života, a to je kultury, práce a podobně. Do průmyslu se pak zaváděly nové stroje i nové výrobní postupy. Prudkým rozmachem pak prošla i doprava, což byly například auta, vlaky a letadla. A v Československu pak v souhrně vznikaly nové firmy, což byla například Baťa, obuvnická firma, anebo automobilky Škoda a Tatra. A hospodářské úspěchy pak doprovázel i rozvoj kultury a sportu. Byl to například Sokol, rozhlas, film a podobně. A to je ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost.